Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, jsme tu v celku na čas, i když, jak jsem se dozvěděl, Míra měl trošku problémy, no tak Míra ani tak na jako spíš jel s někam vlakem, vidět Míro, nebo jo, respektive no. Hezký večer, Míro, ještě tě musím taky pozdravit. Dobrý večer, tak, tak to bylo drobný zpoždění, jenom hodinu a půl, že? No, no, takže jsme to zase měli na poslední chvíli tady, no ale jak vidíte všichni, Míra tu je, nebo respektive slyšíte, protože Míra není na obraze, naživo, ale jenom na fotce, ale slyšíte ho naživo. Takže dnešní pořad bude pokračováním toho minulého a ten byl různé varianty vývoje na planetě Zemi. Dneska to bude pokračování. Je to 297. díl už, nebo 297. část seriálu Vše jinak, zřejmě i budoucnost. No, krásně se blížíme k té třístovce. Já no, tak přemýšlím, co mám dát za... Ať lidi napíšou, jaký by se jim, nebo se ozvou, jaké téma by se jim líbilo na třísté pokračování, protože no, to je hezký číslo. Dobře, dobře, takže slyšeli jste dobře, náměty podávejte buď sem nebo Mírovi na jeho stránky Miroslav Zelenka, že jo, jak to máš, Miroslav. No na stránky, ne na ten kontakt, co tam je, no, bude kontakt, na mail. No. Tak, no a nebo sem na svobodný vysílač můžete tak tež, na studio Plzeň. No dobře, Míro, takže si začneme samozřejmě jako vždy perličkama, vid. Ty určitě budou taktéž, i když ono to moc k smíchu není, jak se říká, no, ale Češi se smějou pořád, tak doufejme, že nám ještě humor nepřešel. Míro, prosím, perličky. Tak, o papeži Františkovi říkají báje a mýty, že je posledním papežem a že zlikviduje církev. Křesťanskou, teda katolickou, tak, aby byl přesný. A teď se objevila informace. Papež František v úterý vyzval kněze, aby sebrali odvahu a vyšli mezi lidi, kteří se nakazili koronavirem. Aha. To je dobrý, co? To je hezký. A sám půjde taky? To nevím, no asi jo. Pe v čele, jasně. Ale já si myslím, že třeba papež František už může mít vakcínu proti koronaviru, že? To je pravda, to je pravda, to oni všichni budou mít, tadyhle ty, ano. To je ne, ty knězí normální ne, ale... No, tak jestli má za úkol zlikvidovat katolickou církev, tak oni ji mít nebudou, no. To je fakt vlastně. Ale bude to legrace teda, no. Jako ostatně víc věcí. Ano. Pak už si bere mikrofon Greta, jak je už jim zvykem, všem vynadá. Já se vzdávám svého vzdělání, vy neděláte nic. Řekli jste, že se EU postaví do čela a přitom jste nic neudělali. Jen předstíráte, to slovo zopakovala třikrát, vyhlásili jste nouzi, tak se podle toho chovejte. A Vondra k tomu prohlásil. Co následovalo? Potlesk ve stoje. Těch poslanců, kterým před chvíli Greta vynadala. Tak ty jsi zatleskali. Je to zkrátka fascinující, nestačí se divit europoslanec. Ona cestuje po světě, nadává politikům a ty za to potom ve stoje tleskají. Standing ovation, jo. Ano. Je to takový podivný, že jo, když dostanu vynadánu a ještě zatleskám, že mi je to vynadal, no tak... No, to je asi všechno, co pro to udělají, zbytek je nezajímá. Hele, to je, Míro, něco podobného. Já když vidím, jak vždycky, když skončí burza na tom Wall Street, jo, jak vždycky tam se postaví
A teď tam všichni ty bankovní makléři, nebo co, ten potlesk ukrutnej, takovej úplně od srdce, jak tam tleskají všichni. No tak na tleska, závěr. Kolik si vydělali. Já říkám, jak koho vorvali, jak koho to. A zajímalo mi, jak to třeba včera nebo dneska, jestli taky tleskali jako pitomí. Ne, to určitě ne. Myslíš, že ne? Ne. Jo, ale je to fakt síla. Komu vlastně tleskají? Tím, jak vorvali, ale že se tak vystavují na odiv, že jo, tak ať se tleskají mezi sebou a to, ale to je, že ty lidi jim to netrkne, že vlastně tleskají sobě, jak jsou ty lidi pitomí. No nic, no, to je něco podobného. Tak jo. Tam je, já vím, že tohle je opravdu zvláštní téma, jak ti lidé si dokáží zdůvodnit v podstatě cokoliv. Ano, jo. Ano. To je v oblasti politiky, v oblasti peněz, i v oblasti toho duchovna, jak si prostě každý dokáže zdůvodnit, že vlastně to, co dělá, když to není úplně dobrý, tak že to vlastně zase není tak špatný. No, je to síla, no. Tak, minulý týden dostal jsem e-mail. Minulý týden se ve svém vysílání na SVC zmínil o románu Farma zvířat od Orwella. Chci si román přečíst, řekla jsem si. Chodím celkem pravidelně do Jihlavské knihovny, tak jsem se podíval na jejich online katalog. Zda román mají k dispozici. Měli jich asi 15 kusů. Druhý den jsem šla do knihovny a chtěla si román půjčit. Nebyl tam ani jeden jediný výtisk. Paní knihovnice mi řekla, že jde o povinnou četbu. Takže Farma zvířat je povinná četba. No prosím tě. Já myslel, že to bylo na základě toho pořadu, že lidi šli a začali si půjčovat. Ne. Ne, ale tam je fantastický, že vlastně ta Farma zvířat, já se omlouvám, nechci podceňovat posluchače, ale kdo neví, o co se jedná, tam se jedná, že na farmě zvířat tomu přestali velet lidi a zvířata si veleli sami a byli si všichni rovni, ale časem si byly některá zvířata rovnější a rovnější, až to dopadlo jako v lidské společnosti. Je to samozřejmě podobenství, že jo? A na tom je kouzelný, že to bylo, že se uvádělo, že to je jako o situaci v Rusku, jo? A ono je to teda, ono se to hodí na ten kapitalismus tak kouzelně. No ono se to hodí na všechny systémy, že jo, dosavadní. Protože dokud se nezmění lidé, no tak hold, si budou stále jistá zvířata rovnější než ty ostatní. No jo, no. Potom se mi líbilo tady generální tajemník organizace zemí vyvážící ropu Mohamed Barkindo ukázal ruské delegaci vedené mistrem energetiky bezpečnější způsob pozdravu, než je stisknutí ruky. Navzájem se zdravili nohama, kopali se do kotníku. Jo? Fakt, jo? No. Stisknutí nohy. Takhle prostě tím kotníkem pravou nohou a pak levou nohou. Ale ono teda spíš to bylo asi jako legrace. Já vím, no ale stejně to prostě jsou takový. No. Tak zase na druhou stranu se mi líbí, když si politik dokáže dělat legraci. Ano, ano. Tak Wolf, doktor Allen. Docházíme tedy k závěru, že pokud kvantová fyzika platí pro pozorování reálného světa, svět nemůže být klasický. To, co očekáváme, že v něm spatříme, může záviset a v konečném důsledku závisí na tom, jaký kontext ve svých pozorováních člověk zahrnuje, na jeho očekáváních i pohledu na svět. Věřím, že to dodává důvěryhodnosti názoru, že by bylo užitečnější považovat ono tam venku za produkt toho, co je tady. Jinými slovy, nám kvantová fyzika říká, že vesmír je konec konců mentální konstrukcí. Zelenka to tady říká pořád, ale samozřejmě jsem to nevymyslel, jo. Ale že prostě už teda ta kvantová fyzika dochází k tomu, principiálně se rází, že není nic jiného než vědomí
a že všechno je vědomí, že to je vytvořeno vědomí mentální konstrukcí. Ano. No, buď to nám to pomalu pouštějí ty informace, anebo už tomu ty věci opravdu dochází. Možná obojí. A pravděpodobně obojí. Teroristická skupina ISIS, která krutě popravuje lidi na teritoriu Sýrie a Iráku, kterou finančně a vojensky sponzoruje spojenec USA a Saudské Arábie, je dílem tajných služeb USA. Je to dnes už i oficiálně potvrzené. Tajný dokument vlády USA, který obdržela právnická kancelář se zaměřením na podporu veřejného zájmu v USA, prokazuje, že cílem bylo svržení syrského prezidenta Asáda. Podle právní kanceláře Judicial Watch předmětný dokument, který pronikl na veřejnost, odhaluje, že ve spolupráci se státy Perského zálivu a s Tureckem Západ úmyslně sponzoroval násilné islamistické skupiny, aby destabilizoval vládu Asada. Já nepředpokládám, že to je nová informace. Proč? Pro posluchače. Pro posluchače určitě ne, ale jestli to bylo ne, někde... nová informace je, že už se to říká veřejně. Ano, teď jde o to, kde to vyšlo, jako kde to říkají, že jo? No, nějaká ta právnická kancelář to uveřejnila, že má ten... No. Já tady koukám, jak je to, jo. Tato odhalení vynesl na světlo světa novinář britského magazínu Guardian, nějaký Ahmed, no jo. Který je vítězem letošní alternativy k Pulitzerově ceně Project Censored Award za vynikající investigativní žurnalistiku po dobu práce v magazínu The Guardian, který je v Power 1000, tedy mezi tisícovkou nejvlivnějších Londýňanů. Mm-hmm. To znamená žádné máslo. Který, jako to bylo. Tak. Více než 2000 vysoce postavených úředníků z čínské komunistické strany podepsalo petici, oni to asi dostali na řízení, ale to je jedno, ve které žádají vysvětlení od americké vlády ohledně skutečnosti o přistání na měsíci, na něhož měl jako první vystoupit Neil Armstrong. Obvinění ze strany Číny bylo zapříčeno průzkumem sondy Chang'e 4, která na měsíci nenašla žádné stopy po přistání. To je zajímavé. Třeba přistála jinde někde, ne? Tvrdí, že našli stopy po přistání, takže stopy po přistání by měly být tam, kde to Američani řekli, že jo? A nebo už je to tak dlouho, že už jsou zahlazený stopy. No tak to je možný, že to z těch základů na měsíci někdo to přišel uklidit. Ano. No. Webové stránky, které se nazývají Energie života, jak můžete mít po 50 mozek jako ve 25 letech? Věda odhaluje různé techniky bdělé pozornosti, které vám dokážou doslova měnit a restrukturalizovat mozek. Tak, tam je hlavně objevily věci. Hlavně podstatná věc je, že se vždycky, od jak živa se tvrdilo, že já nevím, od 25 let mozkové buňky už pouze umírají a neobnovují se, což už je i jako dost dávno teda jako rozporovaný, minimálně rozporovaný nebo prokázaný, že to není pravda. Její výzkum dokázal, že meditace může nastartovat strukturální změny v oblastech mozku, které jsou důležité pro smyslové, kognitivní a emocionální zpracování. Údaje také naznačují, že meditace může ovlivnit úbytky ve struktuře mozkové kůry související s věkem. To znamená, meditace může doplnit úbytky mozkových buněk, které souvisí s pokračujícím věkem. Mm-hmm. Pro tuto konkrétní studii využila ta vědkyně, já si to její jméno možná, jo, Sara Lazarová, to je takový asi docela židovský jméno. A jo.
dokázala, její výzkum dokázal, jo tak pardon, pro tuto konkrétní studii využila lidi, kteří se meditaci věnovali dlouhodobě ve srovnání s kontrolní skupinou, která s ní neměla žádné zkušenosti, se meditací zabývali alespoň 7 let. Například v sluchovém a senzorickém kortexu, jakož i ve smyslové oblasti a oblasti inzuly, nárůst šedé hmoty byl zjištěn i v oblasti mozku spojované s rozhodováním a pracovní paměti, kterou je frontální kortex. Jinak samozřejmě každý si to může přečíst na ty energie života. Jo? Ale já jenom to zdůrazňuji, protože asi si posluchači všimli, že jsem docela propagátorem meditací v jakékoliv podobě skoro. Pro tuto konkrétní studii využila lidi, kteří jsem, jo pardon, to už jsem říkal, na tomto je zajímavé, že frontální kortex se normálně věkem zcvrkává, ale v tomto konkrétním případě měli 50-letý meditující stejné množství šedé hmoty jako lidé o polovinu mladší. Lidské mozky se v mnoha ohledech měnily už po 8 týdnech meditace. Já medituju 25 let, mě už bych měl mít takovouhle velkou hlavu, jak nafukovací balon. Tak. Jednou ze změn byla zvýšená tloušťka v několika oblastech mozku, jako jsou levý hypokampus a tak dále a tak dále. A část mozkového kmene zvaná Varolův most, no tak to jsou. Zajímavé všimnout si, že v této studii došlo u nových meditujících k cvrknutí amygdaly, oblasti mozku, která se spojuje se strachem, úzkostí a agresivitou. Toto zmenšení amygdaly korelovalo u těchto konkrétních účastníků se sníženými hladinami stresu. Jedna z nejnovějších studií zjistila, že různé druhy meditace mohou mít opravdu vliv na různé oblasti mozku. Tak. Je vhodné meditovat? Je. No tak, to je jeden výzkum, vy ty ostatní zase může být úplně jiný. Nevím jiné. O výzkumu, který by říkal, že meditace škodí. Ano, že, hele, kdyby dostali zadání, jo, tak určitě nějaký grant pěkný, tak určitě bude škodit. Píš si, že jo. Ale neznám takovou. No neznáš, no, to neznamená, že není, ale jo, no, no, tak, jde o zadání. A ne, to je jasný, to je v pořádku, jako to nic neděje, já tě to nevyvracím samozřejmě. Jenom ti říkám, že jde o zadání. Jestliže dostanou vědci zadání takové, vyskoumají to, prospívá, tak... Prospívá třeba, že jo. Jo. Tak. Já jsem měl seminář včera blízko Vsetína a tam jsem se dověděl zajímavou informaci, že se prodává, myslím, že v DM Drogery nebo někde, zubní pasta s kolíním zlatem. Já bych možná i někde našel, když tak se pokusím o přestávce to najít a má prý to skvělé účinky, že se netvoří zubní kámen a léčí to paradentózu. A ne ze stříbrem, jo? Oni mají i ze stříbrem, i ze zlatem. Akorát, že ta zubní pasta stojí 240, no. A tak má-li tam být zase na druhou stranu. Zlato. No ne, tak o to ne. Ale kolik dáš, když přijde k zubaři s jednou plombou? 2000 v pohodě, že jo? Takže by se to asi vyplatilo. White Pearl Nanocare. Zubní pasta s koledním stříbrem teda. Já to najdu, a to mám někde v mailu. No, si tak ono. Asi tohle, jo. Tohle to tady vyšlo. No. White Pearl. Ano, jako bílé asi perličky, nebo co to je perly. Bílé perly. Já myslím, že když si někdo zadá jenom zubní pasta s koledním zlatem, takže asi to taky vyleze. No, ale to jsem právě přímo dal, konkrétní lidé to používali, tak si to hrozně chválili. No. Jo? Já vím, že se zubama má problémy, já nevím, 50% lidí, že jo,
s paradentózou, zubní kámen a tyhle ty věci. Ono jenom vyčištění od zubního kamenu, na který se chodí jednou za 4 roky, je tisícovka, takže to jsou 4 zubní pasty, že? Hele, ta s tím stříbrem stojí 130 korun, no, jenom, tak no. Tisle, ten bude asi dražší, ale to mi to tady nenašlo. Vždycky bylo dražší, než... To mi to tady nenašlo, člověče. Tak, tak. Co? S tím zlatem. Ne? Ne, se stříbrem, jo. Když jsem dal zlatem, tak mi to našlo se stříbrem. Já se podívám, já to snad mám v mailech teda. V mílech. Tak, poslední perlička. Jako co, kam dokážou novináři zaplést koronavir, jo? Jeho americká automobilka Hyundai, respektive její prémiová divize Genesis, se pořádně odvázala a ukázala nový netradiční čtyřoký sedán navzdory koronaviru. No to je prostě, jako to vypadá, že to vyvíjeli asi poslední 4 dny, že jo? Ale proba auto se vyvíjí tak 2 roky aspoň, jo? A oni už to asi před 2 lety viděli, že bude koronavir, ale přesto navzdory koronaviru vyvíjeli auto. Ne, taky sedan Gese. Ale mně se líbí to, že prostě do automobilu nám napíšou navzdory koronavir, aby ho opravdu nacpali úplně všude, ten koronavir. Říkám, no, to se prostě... To, ten koronavir může za všechno. Jo. Zatím bylo, ještě ne, bylo ale bude. Bylo třeba vytvořit něco takového. Nejdřív to bylo samozřejmě teroristi, že jo, organizace, na to se svádělo všechno. Teď už, když to trošku... To bylo slabý, tak vymysleli... Tenkrát to byl protivník, který byl nepolapitelný, teďka už je to protivník, který je neviditelný, jo. Takže to je zase další výhoda, jo. Ten koronavir, ten není vidět, takže tam už, ten už může být naprosto všude. Takže to už je naprosto geniální. Neviditelný vlastně, takže si můžou dělat, co chtí. No krása, no. A to auto, někde tady se, jak to vypadá? Ne, to nejde o to auto, že jo. Má to 4 oči, no. 4 oči. No. Dobře. Tak, já bych řekl ještě některé organizační věci. Ano, prosím. Takže 15.3., což je v neděli tuto, seminář v Liberci, 29.3. seminář ve Zlíně, 12.4. v Kolíně, 18.4. v Blatné, 25.4. v Ostravě, 10.5. v Příbrami, 16.5. ve Znojmě, 22. a 24.5. v Dědinkách, Slovenské Mráji a 19. až 21. června třídenní meditační slunovratová akce v Bojnicích, pokud se dobře domluvíme, tak spojená se setkáním Svobodného vysílače. Příznivců Svobodného vysílače. A možná i Jardy Chvátala. Kdo ví? To by byla veliká akce. No doufám, že nám to koronavir nezhatí. Nicméně... Tak jestli zakážou akce nad 100 lidí, no tak... To právě jsem chtěl říct si. Ale ono teď, to je daleko. Teď ještě. To máš v sobotu někdy? Někde si říkal? No, ale tam je 30 lidí. No, právě jsem říkal, pozor na to, ať vás tam nepřijde víc než 100. Jo, to by se to muselo zavřít. No tak toho z týho pošlem domů. Tak, jasný. Dobře. Ne, tak já jsem čet, že takhle už vlastně to plánujou teďko ty, co chtějí obcházet ty akce, že prostě, když přijde 100, tak jednoho nepustí dovnitř. A je to. Ano, já jsem jenom zvědav, teď říkali, že hokej a to všechno, že se bude hrát a že tam bude smít být jenom 100 prostě diváků. Ne, 100 diváků, 100 lidí dohromady. Ne, 100 diváků. Ty, co jsou tam jakoby v práci a hráči a takhle, jo, všichni, ty jsou v práci, na ty se to nevztahuje, na ty ten vir nemůže, jo. To je, ty jsou v práci. Protože těch je asi 70, tam už by se vyšlo. Ne, to na to neplatí. Ty se jdou jako do práce, na ty to neplatí. Ano? To pracovat zajímavý. Se může. Pracovat bavit, se může, bavit, ale bavit se nesmí. Tak na ty to, na ty vir nejde, takže ty tam můžou být, ano. No, zajímavý. Tak poslední věc. Chorvatsko, to už snad bude všechno vyřešené, pevně věřím. První turnus 4.9. až 13.9. seminář
a druhý turnus 11.9. až 20.9. No. Tak. Potom mi přišli... Jo, takhle. No, potom mi přišli, pak dáme písničku. Jasně, já myslím, že už chceš teď, tak jo. Potom mi přišel e-mailem dotazy týkající se přísedlíku, takže pokusím je zodpovědět. Může přísedlík, který je na muži nebo ženě, kteří chtějí mít dítě, bránit nové duši dítěte, se vtělit, počít? A je možné, že se přisedne například z matky nebo otce na novorozené dítě? Já si nemyslím, ona je otázka zní bránit nové duši dítěte se vtělit, počít, ale to je problém v tom, že, jak by řekl pan Klams, to není úplně přesná otázka, nebo jak on to říkal, ne, to je nesprávná otázka, ale tady se jedná o to, že to přivtělení podle všeobecně přijímaného nebo převažujícího názoru je v konci třetího měsíce. To znamená, není to otázka početí. Ale z mé osobní zkušenosti, kdy jsem pomáhal, tak přísedlík bránil tím způsobem, že docházelo k potracení. Jo? Mm-hmm. A když se odvedl přísedlík, tak dotyčné ženy to dítě donosily. Takže tu zkušenost je, ale nemyslím, nevím o tom, že by bránilo početí, jo, ale nemůžu to vyloučit. Ale ty prostě přísedlící mají tuhle tendenci, no, jako. Jsou to zkušenost, která je, samozřejmě někdo by může říct, jaký mám důkaz toho, že zrovna tím odvedením přísedlíka to bylo, ale když ta žena třikrát potratila a pak se odved přísedlík a po čtvrté už nepotvrdila, tak mi to přijde, že jistá indicie to je teda. To určitě. Je možné, že se přisedne například z matky nebo otce na novorozené dítě? Jak už jsem řekl, možné, úplně všechno neznám nebo nevím o jediném případu a myslím si, že to není úplně pravděpodobné. Že by ten přisedlík takhle přeskočil na to novorozené dítě. Co může odvedeného přísedlíka vrátit zpět, pokud byl již odveden do světla? Já nebudu používat výraz do světla, ale použiju výraz, pokud byl odveden skutečně nahoru, do toho barda nebo astrální reality. Podle mého názoru se přísedlík nemůže vrátit. Pomeňme, já si myslím, že tady dost jiných. Abych to nenazýval přísedlíkem, že přísedlík to v tom okamžiku už není. Jsem osobně přesvědčen, že duše, které jsou v tom bardu, v té astrální realitě, v tom životě mezi životy, se mohou zpět do naší 3D reality dostat pouze při vtělení se do dítěte. Mm-hmm. Ne, nemohou se vrátit zpět, protože kdyby se všechny ty duše mohly vrátit, tak co by to tady bylo teda, že jo? Mm-hmm. To by měl každý člověk 3 přísedlíky. Pokud byl přísedlík alkoholik, mohl mít na sobě i on za života celou řadu démonů a přísedlíků. Slovo démony já moc nepoužívám, ale přísedlíky mohl mít. Co se s těmito démony po smrti alkoholika? Zase, já bych nepoužil slovo démon, ale použil bych slovo parazitická kvazibytost, což je program. Podle mého názoru ta parazitická kvazibytost, pokud se nejedná o rodové prokletí, tak tou smrtí zaniká. Přisedlík dost často odchází s tím dotyčným nahoru, když umře, protože se tam prostě otevře ten tunel a oni jsou vysáti nebo přitažení oba nahoru. V případě, že jeho přisedlá duše odvedena, jsou odvedeni i tyto démoni, nebo oni zde zůstávají a působí negativně dál na člověka. Opět nepoužívám výraz démon, používám výraz parazitická kvazibytost. Podle mého názoru parazitická kvazibytost na duši zemřelého nezůstává, protože tam není co čerpat, není tam tělo, nejsou tam čakry.
Takže myslím, že opět bych to viděl tak, že když to tělo prostě umře, tak tyto parazitické kvazibytosti zanikají. Když co se jedná, to se týče přisedlíka, tak jsem měl jeden případ, kdy ten přisedlík měl svého přisedlíka a spolu přisedli na jednoho nositele. A měl jsem jeden případ, teď zrovna jsem to nedávno počítal, už jsem jich dělal 3000 těch případů, takže si myslím, že to není běžné a že opravdu odchází nahoru. Po případě, což se nedá vyloučit, ty přisedlíci často vnímají, že ten člověk umírá a umírající člověk samozřejmě nemá energii, takže mají tendenci přeskočit na lepší zdroj energie, to znamená na jiného nositele. A proto se taky občas se říká, a je to tak, že před smrtí, že se člověku značně uleví kolikrát a zlepší je se to možný, stav. To máš pravdu, že je to možný, no. že prostě ty přisedlíci odejdou a ten dotyčnej má najednou více energie. No, to se běžně říká, že přes smrti. Ano, já vím. Tak to je dobrý postřeh. To je taky možné právě ano, kvůli tomu. Tak to jsem zodpověděl otázky, takže teď bychom si mohli dát písničku a pak přijde na to téma. Dobře, takže já tam dám písničku. Stejně je všechno jinak. Jsem vybral dnes a máme tu opět... Dneska je obzvlášť všechno jinak. Všechno jinak, ano, protože... Ne, tam je právě, nechci se vracet příliš k tomu, ale mnoho lidí očekávalo, že přijde nějaká krize, že se něco stane, ale nečetl jsem sebe menší náznak toho, že by to bylo touhle formou. To znamená, je to zajímavé, jako co se vytvořilo za situaci, no. Já jsem to predikoval hned, myslím, začátkem ledna už, jakmile to začalo, tak jsem říkal, tak to je začátek prostě té krize, která musí přijít, v každém případě, protože ten systém je prostě špatný, ten svět celý je špatný. Ten systém ji potřebuje. Ten systém ji musí mít prostě a takhle se to na to svede samozřejmě, že jo. A tím, jakoby ty, kteří to způsobili, tu krizi, ty různý bankéři a tady ty elity. Tak sebou tváříš, za to neodpovídají. Ty za to nemůžou samozřejmě a ty budou dělat všechno pro to, aby nám vnutili, těm lidem, kteří to nechápou pořád, že oni budou ti, kteří to zachrání nakonec ještě tím, že to znova spustí v tom stylu, v jakém to bylo předtím a rozjede se to znova, jo, až pominou ty ohromné ztráty a prostě ten průmysl, ty firmy, to všechno, to zkrachuje tolik firem teď, to bude takový obrovský, to budete vidět, protože to na sebe všechno navazuje. A vzhledem k tomu, že dnes třeba zakázali všechny ty akce kulturní, společenské a já nevím, náboženské a jakékoliv jiné, tak to se prostě rozjede, to všechno je na to navázaný. Takže nevím, no. Je to tak, si myslím, a moc se jim to hodí a potřebovali něco takového, no tak si to vytvořili. Tak to mají teď a lidi jim na to skáčou, no ale asi se nenechá nic jiného dělat v tomto stavu. Jde o to, abychom opět nezačali špatně. Ano, když už se to jednou sesype, tak nedejte na ty, kteří se vám budou snažit namluvit, že oni jsou ti, kteří vás zachrání teď znova. Opět. Ne, nejsou to oni. Jsou to ti, kteří to způsobili. Tak a jedeme dál, takže stejně je vše jinak a to je pravda. Vždyně slýcháme stále znova dokola ta stejná slova, přestáváme vnímat jejich smysl, ovládnou tak naší mysl. Slibují nám modré z nebe, myslí však jen na sebe a tou záplavou prázdných frází.
vládnou nám jaksi bez nesnází. I když soumrak na zem padá a stín do duše se vkrádá, přesto mi hlavou stále zní, zase se rozední. Kolem sebe vidím temné stíny, v nich odráží se mé splíny. Možná se mi vše jen zdá a zrovna padá hvězda. Stejně je všechno jinak a svět míří ke světlu. Nechci se ptát jen, co bude pak, tak jej vydám se na cestu. Celou noc jsem usilovně hledal, dával věci do souvislostí, které jsem nikdy nedal. Pod námo jsem rozdvořil osní prází, našel jsem, co v životě mě schází. Jen pár slůvek tvořených z něhy, a kdeže jsou ty loňské sněhy, stoupám s nimi stále vzhůru, už slyším zpěv z andělského kůru. Když do noci svítí luna bledá, mysl má svůj smysl hledá a zkouší se ptát, co všechno se může stát. Nechci poslouchat jen, co říká jiný, tvořit vlastní myšlenky být jiný. Konečně říkám si už dost a nechci tu být jen jak host. Stejně jen všechno jinak a svět míří ke světlu. Nechci se ptát jen, co bude pak, raději vydám se na cestu. Jak nebe v ledě modrou. Tak, jsme tady měli obrázek, ano, pár vás napsalo, správně napsali, ano, byl to, a neřeknu co, to je jedno. A my už tu máme teda vlastní pořad, kterým je dneska téma různé varianty vývoje na planetě Zemi. Je to pokračování z minulého pořadu před týdnem, s číslem 297. Tak Míro, já si myslím, že můžeš začít. Samozřejmě, pokud někdo budete mít neodolatelnou tužbu zavolat, tak telefon 608 12 14 19 je tu připraven pro vás. Můžete. Tak a teď už je to na tobě, Míro. Já jako vždycky trošinku zopakuju, abychom se chytli, že jo. Jedná se o jednotlivé varianty toho vývoje, té situace. Je to bod číslo 4. Země a lidstvo přejde do vyšší úrovně. Tato varianta je pro většinu lidí nepředstavitelná vzhledem k současné situaci a současné obzvlášť. A vzhledem k rychlosti změn, které by musely nastat u značného počtu lidí. Mnoho lidí vůbec nevěří v možnost jakéhosi ideálního stavu společnosti, což je silně ovlivněno dobře známou historií lidstva a známými výsledky pokusů o nastolení takového stavu společnosti. A tato nevíra a z toho důvodu i v mnoha případech negace takovýchto vizí s poukazem na dosavadní špatné zkušenosti, však bohužel negativně ovlivňuje i možnost dosažení tohoto přechodu. Vím o tom, že jsou tady lidé, kteří
Tady byli v dobách konce Atlantidy, pamatují si, jak to dopadlo. A to jsem nevymyslel, ale ta situace je tady velmi podobná té situaci z konce Atlantidy. Dokonce je podobná i v jedné věci, která si samozřejmě záleží na tom úhlu pohledu, ale vidíme lidi, o kterých si nemyslíme, že by to byli špatní lidé. Někteří snad mají i docela dobré srdce, ale jsou prostě na té špatné straně barikády. Já to použiju vulgárního výrazu, ale prostě jim to žerou všechno, nechají se tak zmanipulovat. Jo. A je to velice podobné ty situaci v té Atlantidě. Tam taky byli prostě temní a světlí lidé, ale bylo mnoho lidí, jak je ta Gaussova křivka, kteří byli někde uprostřed, ale prostě se nechali ovlivnit tím, co bylo slibováno, těmi výsledky, které se dosáhne, až ta atlantská civilizace ovládne celou zemi a že vzhledem k své výši technologie a duchovní úrovně, že na to v podstatě mají nárok a že to bude dobré pro všechny ty ostatní civilizace. Já předpokládám, že to, co jsem teď řekl, že všichni poznávají v tom, co se, o čem se mluví dnes, a mnoho lidí se tím opravdu nechá ovlivnit a zmanipulovat. Je to velice podobná ta situace. Ano. Takže a myslím si, že opravdu dost těch lidí, co tady byli v té době Atlantidy a nechali se tenkrát zmanipulovat, tak sem přišli, aby odčinili a výrazně tomu napomohli, tomu negativnímu směřování, ale v dobré víře, tomu negativnímu směřování té Atlantidy, tak se sem opět v této době inkarnovali právě proto, aby už se to něco takového neopakovalo. A v čem teda byla tenkrát ta zásadní chyba, že se to stalo tak s tou Atlantidou? Tak úplně stejná jako dneska. Důraz na technologie, používání černé magie a snaha ovládnout prostě celý svět. Svět teda, celou planetu. Je to opravdu velice podobné. No. A já to říkám jenom z toho důvodu, že pravděpodobně velká většina posluchačů a diváků zná kolem sebe lidi, o kterých nemá špatné mínění a se značným údivem pozorují, jak některý lidé věří některým věcem z mainstreamu a prostě když my bychom měli přijmout ty migranty, když jsou to takoví chudáci, oni utíkají před válkou, že jo. A opravdu tyto běžní lidé, ty nemají žádné zlé úmysly, jo. Oni to opravdu takto vnímají a cítí a nechápou, že je všechno úplně jinak, jo. Takže já to jenom říkám, že ta situace s tou Atlantidou je velmi podobná, jo. Já nechci to zase nějak zdůrazňovat, ale prostě mám osobní zkušenosti z posledních dnů Atlantidy, takže vlastně tu situaci do určité míry jako snad jsem schopen porovnávat. Miro, bylo tenkrát taky ten finanční systém založený úroční úročené peníze? Co bylo tenkrát? Co teda dovedlo ty lidi? Já pořád si myslím, že v současné době dovede lidi k tomu myšlení, k tomu chování se takovému špatnému. Právě ty peníze a ten úročený systém. No jo, ale úročené peníze. Úročené peníze je prostředek. Ano, prostředek, přesně. Prostředek, ano, které... a cílem je moc. Ano, to je ovládání pravda, lidí, ovládání planety. Jaký byl teda tenkrát prostředek k tomu, aby se to stalo? No tenkrát se daleko víc než dnes používala ta magie. Jo, takže místo těch peněz, no to je skoro to samý, ty účinky, no. Ten prostředek je skoro ten samý, ano. No tak to je to do značné míry magické působení, že jo, těch peněz. Vždyť je to magie. No teď říkám, ty peníze neexistují, ano, že jo. Ano. Tak to jo, a jak to fungovalo teda tenkrát, ten systém, na jakém základě, když nebyly teda úročené peníze, co bylo?
Ježiš, já nemám zas tak detailní info. Já myslím, že to víš, tohleto, co se tenkrát... Jak, no, jak fungovala ta společnost? Na jakém základě? Nevíš. Teď se nespomínáš. Nespomenu si. Ne, dobře. Tak já jsem se o tyhle věci nikdy tak detailně nezajímal. Já mám svoje inkarnační vzpomínky, které se jsou spíš jako interpersonální, ale vnímám tyhle ty věci jako v souvislosti s tím, než bych se zaměřoval na systém vládnutí, já nevím, peněžní nebo výměnu a podobně. Jo. To fakt nevím. Jo. Ale jako to se dá dočíst, Edgar Cayce to popisoval. Možná, že když bych se na to zaměřil, tak že bych nějaké informace dostal, ale těchto informací je opravdu spousta. Má to jeden háček, že zdaleka nejsou všechny shodné, že jo? Jak už to bývá. Ano, ano, ano. No nic, no to, když říkáš, že to je tak podobný všechno, právě jako tenkrát. Tak... Podobná, ano, ale samozřejmě třeba princip energie používaný byl jiný, nebyla to elektřina, že jo? Byla to energie z krystalů a podobně, jo. Neexistovaly počítače v té naší podobě. Prostě podobenství je spíš v tom, jak bych řekl, úpadku společnosti podobná jako ta dekadence, to byl, ono to není jenom Atlantida, že ono to je Řím, tady těch příkladů v těch dějinách je víc, hodně civilizací končilo podobným způsobem, jako končíme my. Taky ta Atlantida, ta atlantská civilizace měla problémy, jako měl Řím, jako máme my dneska, a to je, jak to nazvat, jestli imigranty, ale prostě prolínáním jak bych to řekl, jiných kultur do toho základu a ovlivňování. Dobře, no já jenom se snažím přijít na to teda, co je dnes, co ovlivňuje ty běžný lidi, že se takto chovají právě nejvíc. Jo. Já jsem pořád, mám ten pocit, že jsou to právě ty peníze, ta moc a podobně, že to ovlivňuje, že se kolikrát chovají jinak, než by člověk čekal od těch určitých lidí. No dobře. Jasně, ale je to prostředek, že jo? Je to prostředek, který se využívá k manipulaci těma lidma, k jejich ovládání. Tenkrát se používaly jiné prostředky, že jo? No. Ale princip je stejný. Princip je stejný, ano, přesně tak. Dobře, tak jo, takže můžeme se trochu u toho zabrzdili tady, ale to nevadí. Já si myslím, že to je dobrá vložka takhle, takže můžeš pokračovat dál. Takže tato nevíra a z toho důvodu i v mnoha případech negace takovýchto vizí, myslím těch pozitivních vizí, s poukazem na dosavadní špatné skutečnosti, však bohužel negativně ovlivňuje i možnost dosažení tohoto přechodu. Ale to je právě souvisí s tím, že nezáleží na systému, záleží na prvcích systému, na lidech. Že jo? Takže prostě změnit se musí lidé. Mm-hmm. Proto všechny ty utopické pokusy o vytvoření oddělených společností založených na jako systémech rovnosti a podobně, všechny skončily v podstatě do značné míry špatně právě proto, že prostě součástí těch systémů byli lidi. No. Takže tito lidé ve svých úvahách dělají jednu zásadní chybu, a to, že si nedovedou představit tuto takzvaně ideální společnost skládající se z lidí, kteří jsou nyní na zemi inkarnováni. A je pravdu těžké si to představit. Základní otázkou této varianty však není, zda je možno vytvořit tuto takzvaně ideální společnost, ale zda může dojít v tak relativně krátké době k takové změně vědomí u tak významné části lidstva, aby ideální společnost bylo možné vytvořit a udržet. Mm-hmm. A pravděpodobně bez energií, které dopadají z kosmu, nějakých vysobých bytostí a pomoci, byť ne teda materiální, pomoci některých mimozemských civilizací, by to v takhle krátké době možné skutečně nebylo. A také otázka,
jestli by to bylo možné realizovat pro 7,5 miliard lidí. Další významnou otázkou je rovněž to, co se stane s tou částí lidstva, které se nepodaří duchovně vyspět. I v této otázce je mnoho uváděných variant od nepřežití až po přechod do jiné dimenze, případně možnosti, že oni zůstanou a duchovně vyspělí přejdou do jiné dimenze, nebo že ty duchovně vyspělí budou odvezeni někam, tady to přijde do likvidace a oni se sem potom vrátí, nebo že budou odvezeni na jiné planety, ty méně vyspělí. Na druhé straně je zde i dostatek lidí, kteří v některých z předchozích inkarnací na jiných planetách tuto takzvaně ideální společnost zažili, popřípadě i na této planetě před 15-20 tisíci lety třeba. A proto je pro ně představa ideální společnosti celkem samozřejmá. Ba dokonce se mnohým může zdát spíše nepochopitelný stav současné společnosti. Já si osobně myslím, že ta myšlenka utopit z pohledu současného stavu společnosti, ta utopická myšlenka toho komunismu, té bezstřídní společnosti slušných, vzájemně se majících rádi lidí, že je proto tak mnoha lidmi, aspoň teda někde ve skrytu, když už teďko slovo komunismus je sprostá nadávka, tak ve skrytu duše akceptovatelná, protože mají osobní zkušenost ano. s takovou společností. Ať už na této planetě před mnoha tisíci lety, nebo na jiných planetách, odkud sem přišli. Tato varianta vypadá samozřejmě pro mnoho lidí nejlákavěji. Není na místě jí přisuzovat zcela minimální pravděpodobnost, protože mnoho mýtů o tom mluví a mnoho, já bych to řekl, tu telepatických, tu údajně teda fyzických kontaktů s mimozemskými civilizacemi, které nám něco podobného předkládají a předpovídají, tak z toho důvodu není úplně na místě přisuzovat zcela minimální pravděpodobnost. I když to z dosavadního vývoje a současné situace příliš nevyplývá. Jak už jsem řekl, hlavním podpůrným bodem této varianty jsou zejména channelingové zdroje a transformační projevy a obtížní relativně vysokého počtu lidí, ale i některé vědecké poznatky v oblasti vysokých energií proudících nyní z kosmu. Je to samozřejmě, jsou to většinou, teda ne většinou, snad asi vždy, ty alternativní informace, jako říká ten David Wilcock, který mluví nebo popisoval poměrně poměrně precizně to, že naše sluneční soustava vstupuje do určité části galaxie, která je nabita vysokými částicemi nebo prostě nabita vyšší energií, než na kterou jsme byli doposavať zvyklí, která by měla přivodit ty změny. Nevím, jestli tomu říct. No prostě změnit i naše osobnostní charakteristiky nebo zvýšit frekvenci vibrací u, dejme tomu říct, rozhodující části lidstva, nebudu říkat ani většiny, protože na to se názory velice liší. Ano. Kolik je teda to kvantum od 144 tisíc po 144 milionů, nebo většinu, což mi připadá nereálné, pokud by opravdu nebyl silný zásah těch kosmických energií. V rámci této varianty je zajímavá teorie rozvětvující se budoucnosti. Nejen na takzvaně alternativních internetových webech jsou ohledně budoucnosti Země a lidstva rozvíjeny dvě základní polaritní teorie.
Jedna je pesimistická, pro mnoho lidí realistická, a jejím základem je zavedení NVO a zotročení lidstva různého stupně dle míry pesimismu či informovanosti autora. Druhá je optimistická, pro mnoho lidí utopická, a jejím základem je postoupení země a lidstva do vyšší dimenze, což já nerad používám ten výraz, ale do vyššího pásma frekvence vibrací, neboli na vyšší vibrační úroveň. Tato varianta také zahrnuje sjednocení celého lidstva, ale na zcela jiné úrovni a principech, než jaké by byly, kdyby se jednalo o ten New World Order, to nový světový pořádek, který by nám tady rádi připravili globální elity. Základním rozdílem bude typ hry. V nízkovibrační variantě se bude jednat v zásadě o hry, o takzvané hry s nulovým koncem, a ve vysokovibrační variantě o hry s nenulovým koncem. Zjednodušeně, hra s nulovým koncem je hra, kdy já získávám a to, co já získávám, jiný ztrácí, a hra s nenulovým koncem je hra, kdy získáváme oba. V moderních verzích té podnikatelské sféry se tomu říká win-win. Ano. Jako oba, že jsou vítězové. Ale zase to musí být patrně na úkor jiného. Ne, nemusí. Tak třeba Plzák tu použil tu teorii her z toho z těch mezinárodních vztahů, použil i na partnerské vztahy, že jo? Kde i tam to může být, že prostě když někdo vítězí, druhý prohrává, anebo mohou, prostě ta hra nemusí mít nulový konec. Jo? Není to soupeření, když já zvítězím, ten druhý prohraje, ale oba mohou mít z toho zisk. Ano, jo? Tak dobře. Může být kladný výsledek pro oba, ne jenom kladný výsledek pro jedno a pro druhou. Není to fotbalový zápas třeba. Myslím, že vycházíme ze zákona zachování energie, tak mi to nesedí potom. Rozumíš, co myslím tím? Když tu energii někdo získá a druhý taky, tak někde se musí vzít jinde. Studoval jsi to dobře, ten zákon o zachování energie? Ten platí pro uzavřený systém. To je pravda, ano, pro uzavřený systém. Ano, pokud je otevřený, tak to potom ano. No ale ano. Tady je otevřený systém, energie ve vesmíru nekonečně mnoho. Zrovna tak je otevřený systém u partnerských vztahů. Tam se jedná o to, že prostě můžou být partneři, kteří se mají rádi, a to, když jeden cítí potěšení, bude potěšení pro toho druhého. Když to ten vztah s nulovým koncem, potěšení jednoho je utrpení druhého. To je pravda. A známe, aspoň předpokládám, že velká většina posluchačů zná příklady ze svého okolí, po případě ze svého vlastního života obojeho druhu. Tak to je zajímavé. A to je přesně zase to, o čem tady mluvím stále dokola. Tyto věci se neučí ve škole. Neučí se, že bychom měli vytvářet vztahy a myslet na to, že nejde o to, abych já, teď mě napadl takový ošklivý výraz, odrbal toho druhého. To se nejedná jenom o partnerské vztahy, to se jedná o vztahy v obchodě. Že jo? Není cílem zničit svého dodavatele tím, že ho budu dřít, aby mi dodával co nejlevnějc, až krachuje. Cílem je, aby mi dodával kvalitně a dobře co nejdéle, a pak mu za to musím dávat patřičnou teda cenu, jo? A vyhrajeme oba. No to je prostě dlouhodobá věc, která by se měla učit už na té základní škole. Ty základní principy, no ale to bychom byli někde jinde. Jasně, rozumím. Tak, když se vrátím k tomu tématu, na základě některých informací jsem došel k názoru, že by se tyto teorie nemusely jednoznačně vylučovat,
jak by tomu zdánlivě napovídala logika věci, a pokusil jsem si je skloubit v teorii relativně novou. K svému mírnému překvapení jsem zjistil, že z mého zorného úhlu se mi jeví tato nová unifikující teorie logická a jaksi i spravedlivá. Spojem pravidelnosti je samozřejmě velmi relativní a tak jen zdůrazňuji, že se jedná o můj úhel pohledu. Předložit k této teorii jakékoliv důkazy zřejmě nelze. Dle mého názoru však je velmi problematické předložit k jakékoliv teorii o budoucnosti zejména pro všechny nepochybné důkazy. Ono nejen o budoucnosti, ale ono i o minulosti je problém k jakékoliv teorii předložit pro všechny nepochybné důkazy. To teorie. Ano, přesně. Sám pro sebe jsem si definoval, co je pro mě pravda. Pravda je pro mě to, co zapadá do mozaiky mnou přijímaných skutečností. Pro mnoho lidí je pravda to, co řekne nebo napíše jejich autorita. Tou autoritou může být jejich vůdce, farář, papež, nebo uznávaný politik, nebo vědma. Předpokládám a doufám, že důvodně, že zájem posluchačů jsou nové informace. Kdo chce pravdu, musí do kostela nebo se podívat na televizní zprávy. Kdo hledá nové informace, které by pro něj měly zajímavé z pohledu doplního mozaiky poznání, tak si poslechne Svobodný vysílač. Ano, ano. Kdo si chce potvrdit svou pravdu, ano, tak si také si pustí tady ty věci. Jo, to je přesně ono. Ne, já myslím, že to není jenom, že si kdo chce potvrdit svoji pravdu. Lidé hledají pravdu, ale oni chtějí jednoduchou, jednoznačnou pravdu a ta v televizi je, že jo. Ale ty paradoxy, které jsou symbolem tohoto světa, prostě existují. Takže náš mozek vnímá svět tak, jak jeho chce vnímat a ne takový, jaký je. Toto je možno dokumentovat na pokusech prováděných s brýlemi, které pokřivují úhly. Pokud si tyto brýle nasadíte, vidíte svět pokřivený, zkreslený. Ano. Pokud brýle nosíte neustále několik dní, ano. Něco se nevšimli. Mozek vše skoriguje a vy vidíte svět jako normálně. Pokud si opět po několika dnech brýle sundáte, vidíte opět svět pokřivený a trvá opět nějaký čas, než začnete vidět zase normálně. Protože ten mozek, nebo spíše asi mysl, to prostě koriguje. Ta vidí to, co bychom vidět měli. Většina lidí považuje jako důkaz pravdy to, že něco vidí, nebo viděli. Přitom si neuvědomí, že nevědí, co vlastně vidí. Vidí jen to, co jim dovolí jejich mozek vnímat. K tomuto jevu bylo provedeno mnoho experimentů. Stvořený svět i náš vesmír skýtá nekonečné a neomezené možnosti různých variant minulosti, přítomnosti i budoucnosti. Zkusme připustit i tu možnost, že náš vesmír umožní realizaci obou uvažovaných variant budoucnosti, tedy variant NVO i varianty, že se přesuneme do vyššího pásma frekvence vibrací. Jejím předpokladem je, že dejme tomu kolem roku 2022, nastává určité časoprostorové okno, které je specifické tím, že sebe budeme moci svobodně rozhodnout pro svou variantu budoucnosti bez ohledu na situaci, která právě je, relativně bez ohledu na rozhodnutí ostatních. V této době by došlo k rozvětvení naší reality a mnoho teoretiků říká, že vlastně se nám naše realita neustále rozvětuje do nových časových linií. Takže v této době by došlo k rozvětvení naší reality na dvě paralelně se vyvíjící odlišné budoucnosti nebo přítomnosti. Tyto dvě nové paralelní reality by se s postupujícím
časem od sebe kvalitativně vzdalovali. V jedné z paralelních realit by s postupujícím časem docházelo k plánovaným i neplánovaným krizím a zavedení NVO, včetně určité míry zotročení lidstva s možnou účastní možná mimozemských temných sil a energií. Tím by došlo k postupnému snižování celkové frekvence vibrací Země a lidstva a pravděpodobně i katastrofám zemského, možná i vesmírného původu. Myslím, že není nutné do detailu tuto variantu popisovat, protože nejen internet a sci-fi literatura a filmy jsou plné těchto pochmurných vizí, ale dokonce i takzvaný vědecký svět těmto negativním vizím věnuje mnohočetné články a studie. Viz například globální oteplování a katastrofa, co nás tady za 40 let nebo i dříve čeká. Ano. V té druhé z paralelních realit by s postupujícím časem docházelo ke zvyšování vibrací a posléze ke kvalitativní změně a skoku na vyšší úroveň frekvence vibrací. Skoku do vyššího pásma frekvence vibrací či do vyšší hustoty, nebo tak, jak se říká, často do vyšší dimenze. I v tomto případě existuje mnoho popisů naší pro změnu šťastné budoucnosti procházejících většinou z čelenků s vyššími či mimozemskými inteligencemi. Zajímavé je, že na toto téma v podstatě neexistují žádné sci-fi filmy, žádné sci-fi knížky, které by tuto z určitého zorného úhlu některých lidí zcela utopickou budoucnost popisovaly. Jediné, co už jsem tady vzpomínal, byla knížka Jefremova Mlhovina v Andromedě, která ovšem byla často nasknuta, že je to komunistická ideologie. Ale bylo to hezky tam popsané, ta budoucnost. No. Sice myslím, že v úrovni Star Treku a Star Wars se tím časoprostorem pohybujeme trošku sofistikovaněji, než popisoval Jefremov. Neprovedl jsem sice žádný ani minimální průzkum, ale odhaduji, že počet článků věnující se negativní budoucnosti vysoce převyšuje počet článků věnující se budoucnosti pozitivní. Což se obávám je bohužel fenomén asi zcela běžný a pravděpodobně i manipulovaný ve smyslu úmyslného negativního programování. Míro, můžu vzít telefon? Ano, ano. Takže prosím, Marcelo, svoje vysílání, hezký večer. Ahoj Pavle, ahoj Mirku, zdraví vás Marcela. Ze Znojma. Ano, ze Znojma. Já bych se chtěla zeptat Mirka, jak mluvil o těch vztazích s nulovým a s nenulovým koncem, tak mě napadlo, jestli ten vztah s tím nenulovým koncem, kdy mají vlastně výhody nebo prospěch obě dvě strany, jestli by měl v dnešní době platit i pro zaměstnavatele a zaměstnance. Protože si myslím, potom bych teda od Mirka chtěla odpovědět. Já ti řeknu, odpovím rovnou, samozřejmě. Samozřejmě. Právě protože v tom našem systému, díky tomu, že se to neděje, tolik lidí vzpomíná na dobu před revolucí, kdy ty vztahy určitě měly nenulový konec a byly prospěšné, si myslím, pro obě strany. Nebo není to tak? Je to tak? No, je to tak. Bylo více takových. No, tam ta situace byla složitější v tom, že ty zaměstnanci měli výrazně silnější hlas vůči teda zaměstnavateli, než mají dneska. Hmm.
Byly tady odpory, byla tady i teda ta komunistická strana, která jako nehrála vždycky jenom tu negativní roli. Jo. Ono se prostě nadává na komunisty, ale zase se pomíjí to, že vše je polaritní, to znamená i v té komunistické straně byli slušní lidé, kteří se zastali jiných slušných lidí, když viděli, že se jim děle křivda. Že? To je pravda. A právě mě tady ta společnost, no to asi neříkám nic nového, připomíná otrokářský systém. Prostě v podstatě v době otrokářů taky otroci neměli žádné výhody z toho vztahu pracovního, že jo? To je plně logické. Tak já ale zase bych to neviděl tak černě. Já si myslím, že jasně. I u nás existuje, jako i u nás teda na planetě, jo, ale i v Česku, že existují vztahy, které jsou na velmi dobré úrovni mezi zaměstnavateli a zaměstnanci. Já si trošku sebevědomě nevím, museli by se ozvat i lidé, co u mě pracovali, ale myslím si, že takový vztahy jsme skutečně měli, že to byla prostě jedna parta, že jsem byl jeden z nich a měli vztah k té firmě a nebylo to na tom, že jsem se snažil jako z nich vytřískat co nejvíc za každou cenu, abych si mohl koupit auto za 5 milionů, že? Samozřejmě, že to je o tom vedoucím, že o tom šéfovi té firmy, jaký je, jaký má charakter, jak je vychovaný. Marcelo, ty jsi říkala, že tenkrát ty lidi neměli vůbec žádný, teda ty lidi, ty otroci, že neměli žádný vůbec, já nevím, výhody nebo nic proti dnešku. Ale víš, že oni tenkrát dostali zadarmo jídlo a ubytování a měli i nějaký volný den v tom týdnu. Víš o tom? Já bych ale a to zase, dneska není. Ne, já bych chtěl jenom říct jednu věc, že to otroctví fungovalo ještě v Americe, že jo, třeba. Ano. A že tam byly, taky tam byly vztahy, kdy ty otroci měli rádi svého pána, protože on jim sice byli v tom vztahu, že byli jako jeho majetek, ale on se k ním choval naprosto slušně. No tak když měli jeho majetek, tak logicky oni nechtěli přijít, že jo? Když přece by je neuštval nebo prostě... No nějak... ale to bylo i v tom Římě a v Řecku. No, samozřejmě. Jo, všude ale to... prostě, když byl slušný člověk, po případě dokonce nemusíme říkat ani slušný, ale chytrej, tak prostě měl zájem, aby ty byli spokojení, že? Ano, ale to už dnes odpadlo. Dnes už nikdo z těch zaměstnanců nemá zájem. Řekne, nelíbí se, to vypadně, a tu mám jiný otroka. Hotovo. Jo, ale takže je to ještě pravda, horší dneska. Ale existují slušní zaměstnanci. Ale samozřejmě, ale dalo by se říct, že to tak dneska je nastavený, jo? Že tenkrát, když vlastnil ten otrokář toho otroka, no tak měl zájem, protože za něj něco musel zaplatit. Dneska ne. Dneska si prostě najme toho otroka, no a když ho nepotřebuje, tak ho prostě vyhodí a vůbec ono to nezajímá. Ono to není, Pavle, takhle jednoduchý. No, já bych řekl, že jo, protože... Jsou lidi, které ve firmách pracují a nejsou nahraditelný, protože... To je pravda, taky nemůžu. Budeme se bavit o situaci, kdy má přijít někdo z lopatou a vyhrabat jámu, ale takhle mnoho firm nefunguje a jsou lidi, kteří jsou pro tu firmu nepostradatelný a ty zaměstnanci si jich váží a vytváří jim podmínky. Ano, já mluvím o těch agenturních zaměstnancích a podobně, jo, kdy opravdu jsou na zavolání kdykoliv a chcete, jako potřebujou něco, tak zavolají, ty musí prakticky být pořád na telefonu, čili nemají tím pádem ani žádný svůj volný čas. V okamžiku, když se je dovolá, oni řeknou, já nemůžu, tak řeknou, no dobře, tak už nechoďte, tak my si najmeme úplně. Ale agenturní zaměstnávání nepřevažuje v téhle republice. No, aby si se nedivil, je toho hodně. Není toho málo, ale nepřevažuje. Dobře, ale... Pavla se zeptat. Děkuji, Mirku, to mi úplně stačilo, mi to chápu, to jsem ráda, že jsem to pochopila. A můžu se zeptat Pavla. Ano? Viděla jsem v newsroomu, myslím, že to bylo včera nebo v neděli večer v 10 hodin na ČT24, že byl odhalen velitel kolotoče. Jestli jste to viděli. Vedoucí, no samozřejmě, že jo. Viděli. No samozřejmě, že jo. Ono to už bylo v roce 2018, to jméno citovaný.
No, samozřejmě to je naprostý nesmysl. Jo. To zase si Ondřej Kundra potřeboval prostě už konečně si udělat radost. Se proslavit. Se proslavit, tak si vymyslel, že nějaký Marek Pešl, že je vedoucí kolotoče hotovo. Jo, no, ale já bych to půjdu ne... uvěřila, protože jsem to nevěděla, tak se no. omlouvám. Ne, je to, ráda, je to naprostý setkala. Nesmysl. Oni prostě teďko v neděli byl opět Rosí v tom newsroomu a tak to tam zase, jak jsou. Ano, ano. Jo, a ne, prostě oni už si tak, oni už si něco vymyslí a vytvoří si všechno, veškerý důkazy si vytvoří sami, ano, tak, jak potřebujou, aby to naplňovalo to, ten předpoklad, co vlastně jako chtěli. Ano, jo? Takže oni si něco vymyslí, no, pak si vyrobí na to důkazy sami a pak to vemou jako ohromnej objev, ohromnej... ohromnej... Takže to pravda teda není. Ano, není samozřejmě, pravda, že ne. Kdyby si Bevola poslouchala v pátek VKčka, tak tam dokonce volal tento člověk. A no, ne, to je nesmysl, prostě úplně nesmysl, to si vymysleli. Tady opět jsem si říkal, když jsem to koukal, jsem si říkal, no vidíte to. Tady je úplně krásný důkaz, jak lžou v té televizi, jak si prostě vymýšlí. Jo? No, lidi, kteří to neví, tak bohužel to nemůžou pochopit. Já to vím, ano? Tak. Mm-hmm. Tak jo, tak děkuju vám, pánové, děkuju Mirku, děkuju Pavle, mějte se hezky, poslouchám dál, nashledanou, mějte ahoj, se. Ahoj, Marcelo. Ahoj. Tak já se omlouvám, že jsem tady do toho... Tam ještě zvonil nějaký nový telefon. No, už nevydržel, no, bohužel. Je mi líto, tak musíme počkat, jestli náhodou nezavolá znova posluchač, ale ono to je vždycky zpožděný trochu, takže než se to dozví a než zavolá, tak většinou je trochu čas, no, nevím. Tak, já budu pokračovat. Pokračuj a já když tak mu řeknu, aby ještě chviličku počkal. Tak prosím. Takže já jsem mluvil o tom, že se objevují ty články o té negativní budoucnosti a že pravděpodobně je jich hodně těch manipulovatých ve smyslu toho negativního, úmyslného negativního programování. Už jsem o tom tady taky měl snad celý pořad, jak vlastně vnucují nám své vize budoucnosti, abychom se takhle tu vizi, ty budoucnost programovali. Co považuji za velmi významné v této teorii rozvětvující se budoucnosti, je to, že každý by v tomto pojetí měl svobodnou volbu zvolit si svou variantu budoucnosti. Nemyslím, že by si to bylo možno představit tak, že volba bude prováděna obdobně jako zaškrtnutí jedné z variant na volebním lístku. Jo. To ne, to rozhodnutí by bylo svým stylem života, jo. Tím svými činy. Mnoho lidí učiní tuto volbu nevědomně. Už jen z toho důvodu, že se nedozvědí, případně neuvěří, že by k nějakému rozvětvení reality mohlo dojít. Mnoho lidí nechce znát pravdu. Ano. Vyhýbají se informacím, které by jim mohly otevřít oči, protože by se jim mohl zbořit jejich svět. Volba bude prováděna celkovým postojem, myšlením, jednáním a činy jednotlivých lidí, případně výškou frekvence vibrací. Dalo by se také formulovat tak, že si lidé vyberou takovou variantu, se kterou budou rezonovat, variantu, která bude odpovídat frekvence vibrací jejich vědomí. Možná bychom byli překvapeni i tím, kolik lidí i s dostatkem informací by volilo variantu NVO. Jedná se tady o určitou obdobu situace ve filmu Matrix, kdy je možno si vybrat mezi modrou a červenou pilulkou. Také pokud si posluchači vzpomenou, je tam situace, kdy ten jeden je zradí a vybere si teda návrat do toho Matrixu, protože už nemá sílu třeba bojovat a radši je teda oblbován Matrixem a žije v nějaké si iluzi. Ano. No to není nic normálního. Ano, takových lidí by opravdu bylo, možná, že většina. No, já tady pokračuju. Osobně se domnívám, že minimálně 60% by volalo modrou pilulku a setrvání v Matrixu. Určitě.
Určitě. Všichni budeme mít na výběr mezi modrou a červenou pilulkou. Možná také bude na výběr i růžová nebo fialová a budoucností bude na výběr i více než dvě. Hmm. A já si dokonce jsem přesvědčen, že do určité míry už dneska ta doba je, kdy si lidé vybírají mezi modrou a červenou pilulkou. Já si taky myslím, že tu je teď. Ano, teď nastává. Rozhodující nebude pouze naše duchovní úroveň, ale to, jaký svět si vybereme. To, jaký svět si vybereme, je samozřejmě do značné míry ovlivněno naší úrovní poznání, naší duchovní úrovní. Naše rozhodnutí může být ale ovlivněno i tím, s kým chceme žít, případně komu chceme pomáhat. Ukázkovým příkladem může být milující matka, která se rozhodne zůstat se svými dětmi i v té, z našeho pohledu, negativní variantě, aby jim mohla pomáhat. Hmm. Obzvlášť, když má to poznání a ví, že v příštím životě už se může inkarnovat někde jinde. Možná jedním z rozhodujících hledisek je míra touhy po svobodě, a to nejen vlastní, ale i ostatních bytostí, a touha po poznání. Vlastní absolutní svoboda však může být chápana i jako absolutní moc nad ostatními. Hmm. Což si ovšem takhle vysvětlují spíš naše globální elity. Mnoho lidí bude chtít zůstat v Matrixu, protože po svobodě netouží. Oni by nevěděli, co s ní. Ano. I ve filmovém Matrixu, jak jsem řekl, jeden člověk zradí, protože dává přednost jistotě Matrixu. Ano. Toto řešení dle mého názoru je spravedlivé pro všechny. Pro každého by se tak realizoval svět, který by si vybral. Každý by si prožil ty principy, které si prožít chce, či které si prožít má. Neznamená to, že ten, kdo se rozhodne pro nižší vibrační úroveň, bude a priori nešťastný. A opačně, že ten, kdo se rozhodne pro vyšší vibrační úroveň, pak bude a priori šťastný. Ano, mnoho lidí si určitě řekne, a jak to teda udělat současně, aby tu žili i tyto, kteří si přejou tyto, i tyto druzí. Jak to udělat? Svět nižší vibrační úrovně by si vybralo i mnoho těch, co si myslí, že si zaslouží, aby trpěli, kteří touží trpět, vzhledem k podvědomé znalosti svých karmických vazeb. Použiju velice nerad to slovo, ale použiju to z pohledu znalosti svých karmických provinění. Jo. Mm. To vědomí toho, že vlastně ubližovali a působili utrpení a že by si to měli odžít, tak to může být tím důvodem, aby si vybrali i tu nižší vibrační úroveň. Mm. Principiálně v horizontu 5 let není jednoznačné, že lidstvo, které postoupí ze Zemi na vyšší vibrační úroveň, se musí mít materiálně podstatně lépe. Otázka je, co to je materiálně lépe teda. Rovněž tak není jednoznačné a ani pravděpodobné, že by většina lidí v té temnější variantě musela strádat fyzicky a materiálně. Pokud samozřejmě je otázka té varianty NVO, kde nejme tomu ty globální elity mají zájem na depopulizaci planety a kde by zde zůstalo přiměřené množství lidí, které by bylo schopno úspěšně obsluhovat ty globální elity, ale spolu těch globálních elit by nebyl zájem, aby tyto lidé strádali a měli zájem o revoltu. Naopak, oni by se mohli mít skutečně i lépe, než se mají dnes. To neznamená, že by místo Trabantu jezdili v Mercedesech, ale měli by se, ten její životní úroveň by se skutečně mohla zvýšit, ale zůstali by navždy otroci. Neměli by svobodu. A neměli by už vůbec by neměli svobodu poznání, že jo. Pokud pomineme možnost třetí světové války či přírodních katastrof,
Není v zájmu mocných, aby lidé měli nízkou životní úroveň, která by mohla přispívat k vytváření revolučních nálad. Jinou otázkou je redukce počtu obyvatel. Kdyby se ale z pohledu jedince jednalo o strádání krátkodobé či relativně malé, tím myslím teda ten přechod do barda, protože stejně umřeme všichni. Jo, takže by umřeli akorát o něco díl. Ale je otázkou, jakou formou. Nejedná se o to, jestli umřem, ale jedná se o to, jestli budeme trpět. Ano. Protože žijeme mnoho životů, jsme nesmrtelné duše, jedno tělo opustíme, ne, že bych se na to přímo teďko těšil, ale prostě vím, že když to přijde, no tak to přijde, no tak co? Tak se zase inkarnuju, tak jako už mnohokrát. Ale problém je ta míra toho utrpení, že jo? Ve filmu Matrix si snad je Neo byl schopen uvědomit, ale aspoň tak působil na ten náznak na začátku třetího dílu, že unikem z jednoho Matrixu pouze postoupil do Matrixu vyšší úrovně. Unikl z jednoho Matrixu pochopením principu jeho fungování. Ano. Takže nelze předpokládat, že bychom, pokud by se nám podařilo, vybrali jsme, měli jsme na to vybrat se dostali do té lepší varianty, do té výše vibrační, neznamená to, že bychom se dostali z Matrixu, ale pouze bychom se dostali do Matrixu vyšší úrovně. Ale o to jde. Mně se moc líbilo, Míro, jestli můžu. Jo. Jak jsi řekl, ano, a to je přesně ono, uniknout lze někam jinam, pokud chceme výš, nebo já nevím, někam do jiného Matrixu, pouze tím, že pochopíme to současné. Čili dojdeme k tomu poznání, pochopíme. Velmi, velmi, velmi důležitý. Ano, nemá to smysl nějak bojovat nebo cokoliv bojem, nikam nedojdeme, že jo? Pouze pochopením. Velice správně, podle mě, ano. Takže jedná se pouze přestup na vyšší vibrační úroveň a to je pouze přestup do Matrixu vyšší úrovně. Ano. Protože Matrix není nic jiného než uspořádání systému a vždycky se bude jednat o uspořádání nějakého systému. Vždycky to musí být nějaký ty pravidla, že jo? Součástí každé kosmické hry na reinkarnace je určitá úroveň Matrixu. Vždycky si budeme hrát nějakou hru. No, tak to nebude fotbal, bude to házená. No, ano, tak nevím, ano, jestli je házená vyšší než fotbal. Tak já jsem hrával házenou závodně, ale potom, co jsem toho nechal, co se z toho za strašně tvrdý sport, to jsem jenom koukal. Ano. Jedním z základních principů Matrixu vyššího řádu je uvědomění si tohoto Matrixu a to, že jsme jeho součástí. Velká většina lidí si dnes neuvědomuje nebo nechce připustit, že je součástí jakéhokoliv Matrixu. Ten film Matrix samozřejmě hodně pomohl těm lidem, jo? Aby pochopili, že existuje něco jako Matrix. Jenomže těch lidí, kteří to brali jako nějakou bojovou hru, těch je daleko víc, než kteří si uvědomili princip Matrixu. A podstatu. Tato varianta vývoje rozvětvené budoucnosti se z mého pohledu jeví jako spravedlivá, protože každý si může vybrat. Naše vědomí, přesně koncentrace vědomí mysli, zůstane v té variantě budoucnosti, kterou si vybereme. Na každém z nás je, jakou si vybereme budoucnost. Všechny naše současné myšlenky a činy jsou zároveň i volbou budoucnosti, ať už této přechodné nebo kterékoliv jiné době. Někteří z nás budou mít i tu možnost provést tuto volbu vědomě. Na pomezí mezi tou variantou číslo 5 a číslo 6 je varianta počítající s takzvaným slunečním zábleskem. Důvodem toho, proč jsem hypotézu slunečního záblesku
zařadil na pomezí variant číslo 5 a 6, je, že i tato hypotéza má dvě základní varianty. Jedna je pozitivní z pohledu lidstva, jenom upozorňuji, že pětku jsem teď čet, tu postoupení lidstva a šestka jsou ty katastrofické události. Události na planetě. Jedna je z pohledu lidstva pozitivní. Dle mého názoru a mých informací v tento sluneční záblesk nebude mít elektromagnetickou povahu, ale bude se jednat o energie jiného druhu. Možná by se to dalo nazvat jemně hmotné energie, které zasáhnou především jemně hmotná těla a vědomí lidí. Tyto energie by neměly vyřadit z provozu současné technologie, i když vyloučit se nedá nic. K vyřazení technologií z provozu prostřednictvím těchto jemně hmotných energií by mohlo dojít v důsledku kolapsu některých lidí, kteří tyto technologie obsluhují. Tato informace ale nevylučuje, že by mohlo dojít i k silnému elektromagnetické impulzu někdy v relativně blízké budoucnosti. Druhá varianta je negativní z pohledu lidstva. Sluneční záples by měl mít elektromagnetickou povahu a měl by vyřadit všechnu elektroniku a tím v podstatě zlikvidovat civilizaci v její současné podobě a vrátit ji do pody takzvaně prvobytně pospolné společnosti s tím, že by došlo k podstatné redukci obyvatel planety a lidstvo by v principu bojovalo víceméně pouze o přežití. Mm-hmm. Ještě výrazně silnější je varianta, kdyby sluneční záblesk do značné míry spál na zemi vše živé a zachráněni byli pouze někteří lidé, kteří by byli z planety transportováni v kosmických lodích, buď tajných kosmických programů nebo mimozemšťanů, případně obojích. Návrat lidstva na planetu by se pak konal, až by se povrch planety dostal do podmínek umožňující život tak, jak jej známe. Zde se rovněž dá předpokládat pomoc technologicky vyspělých mimozemšťanů s úpravou planety pro život. Jsou alternativní badatelé, kteří tvrdí, že se dá z mýtů některých národů vyvodit, že k takovéto katastrofě již došlo k několikrát v dějinách lidstva. O tom se mluví poměrně často. Se říká, že to bylo katastrofa ohněm, katastrofa vodou. Za šesté, šestá varianta vývoje současné situace je, že přijdou velké katastrofy, které přežije pouze část lidí a pak může nastat bod 1 až 5. Tato varianta je rovněž jednou z těch, které jsou velmi populární a mnozí autoři hledají oporu pro ni v mnoha proroctvích a mýtech, Biblí počínaje a majským kalendářem konče. Rovněž četné channelingové zdroje ji uvádí jako velmi pravděpodobnou, pokud nedojde k radikální změně ve vědomí lidstva. Z dlouhodobých výzkumů historie lidstva a dnes již už zdaleka nejen alternativních, ale takzvaných vědeckých vyplývá, že mnohem pravděpodobnější než plynulá evoluce lidstva je historie lidstva velmi výrazně ovlivňována velkými katastrofemi, které ohraničují jednotlivé epochy a dobu trvání velkých civilizací. Jedna z variant je také, že to byly katastrofy, které si lidi způsobili sami, jako se dá předpokládat třeba u té Atlantidy. Z tohoto důvodu je pravděpodobnost příchodu nějakých katastrof relativně velká a hlavní otázkou víceméně zůstává, kdy k ním dojde. Jenom tady znova upozorňuji na to, že vše jedno ohromné vědomí, nic se neděje náhodně, nejsou žádné
katastrofy likvidující lidstvo či planetu, které by nebyly tvůrčím činem jisté druhu nebo formy a úrovně vědomí. Při nezaujatém pohledu na stav lidstva, míněno z pohledu zájmu lidstva, by asi nebylo možné se divit, kdyby nějaká ta vyšší inteligence považovala za vhodné násilným způsobem, když to hold nejde jinak, přerušit dosavadní vývoj lidstva. Zejména za reálného předpokladu, že tato inteligence není tak hluboce zaujata názorem panujícím v naší společnosti, že tím vůbec nejcennějším vesmíru je život v rámci jedné inkarnace. A to podle mého názoru určitě žádná vyšší bytost, vyšší inteligence není. S tím samozřejmě souvisí i možný očistný proces samotné bytosti Země. Na internetu se v různých podobách vyskytují teorie, že pokud by k takovým katastrofám došlo, tak by vyspělá mimozemská civilizace zachraňovala vyvolené, to znamená duchovně pokročilé svými kosmickými lodilmi. Z mnoha výše uvedených důvodů se však tato poměrně populární teorie zdá vymykat logice věci. Pokud by té vyšší bytosti chtěli likvidovat lidstvo jako takové, tak by uměli zabránit i tomu, aby se odvezli někam jinam. Pokud samozřejmě mají zájem, aby byli zachráněni, tak i to je možné. Tou katastrofou by mohl být, jak jsem již dříve uvedl, spalující sluneční záblesk. Všechny uvedené varianty mohou být v různých mírách vzájemně propojeny, vzájemně se mohou ovlivňovat a proto asi není příliš reálné očekávat uskutečnění některé z variant ve zcela čisté podobě. Kromě toho platí stará moudrost, že všechno je jinak. Jinak samozřejmě je mnoho různých variant a podvariant, které jsem tady neuvedl. Jedna z takových možností, o které se taky často uvažuje, je ta, že existují podzemní civilizace, které jakési seženutí povrchu planetu nebo jiná katastrofická událost, jako se uvádějí například dopad meteoritu nebo výbuchy některých sopek, které by tady způsobily polární zimu celoplanetárního charakteru. Tak je to samozřejmě ta varianta, že tyto civilizace by zase opět mohly umožnit určité části lidstva přežít pod povrchem. Takže nejen mimozemské civilizace by nám mohly pomoct, ale i ty vnitrozemské. Jedním z takových důvodů, který opět hovoří proti katastrofám blízkého druhu, katastrofám typu, že by to mělo dojít k vlastně vyhnutí celého lidstva, je ta, že lidstvo a těch informací tohoto druhu je opravdu hodně, že lidstvo je předmětem experimentů mimozemských civilizací, asi tak, jako my, když si hrajeme s laboratorními krysami a vytváříme různé genetické varianty. Takže tato teorie,
že tady skutečně něco takového probíhalo po dobu 10 000 let s lidstvem. Tato teorie je poměrně rozšířená a rozhodně se nedá vyloučit, že jo, ty insidři typu Corey Good a David Wilcock o tom mluvili poměrně podrobně. Já k tomu můžu říct akorát jednu vlastní osobní informaci, že jsem dělal jakousi regresní terapii s jednou ženou, která skutečně měla inkarnační vzpomínky na to, kdy jakožto vědkyně mimozemského charakteru se tady podílela na těch experimentech s lidskými bytostmi, na těch genetických pokusech snaze vyvinout něco, nevím, jak bych to formuloval, lepšího. Zejména, a teda aspoň podle mých informací, ten pokus byl, nebo některé ty pokusy byly směřovány k tomu, aby lidstvo bylo dostatečně odolné mentálně vůči reptiloidní rase, ale přitom dokázalo mít otevřenou srdeční čakru. Jo, to je jedna z těch variant toho, aby bylo duchovně na výši, ale přitom bylo schopno čelit psychickým útokům těch reptiloidních ras. Někdy té agresi, která... protože já nevím, jestli myslím, že jsem o tom tady jednou mluvil, že jsem se při určitém stavu rozšířeného vědomí bavil s jakýmsi důstojníkem reptíků, který mi říkal, jako proč proti ním nemáme šanci. A uváděl mi to jako na tom příkladu, že se u nás přitom se tvrdí, že když jíš, tak jíš, když spíš, tak spíš, když medituješ, tak medituješ, když miluješ, tak miluješ. A on mi říkal, no, my to máme tak, že když miluju, tak miluju, a když jim, tak jim. Třeba i to, co jsem předtím miloval. Hezky. Takže, že tam prostě nemají ty psychické zábrany, prostě něco, soucit, lítost, a protože jsou daleko silnější než my. Jo. No, to je. Takže podle některých mých informací je součástí těch genetických pokusů bylo i vypěstovat lidskou rasu, která by byla dostatečně odolná vůči těmto jako rasám, ale přitom dokázala mít otevřenou srdeční čakru a milovat to, což těm mít i ten soucit, i tu lidskost, ale přitom být dostatečně odolná vůči ty reptilní rase. Takže z tohle důvodu si myslím, že tu není zájem na likvidaci lidstva jako takového, protože to by všechny ty experimenty vlastně byly zničeny. Tak, teď už tady mám jen takový závěr. No tak máme 10 minut do konce, tak ono to vyjde. Pokud někdo chcete zavolat, tak můžete ještě. Ano, Míro, povídej. Takže když pochopíme tyto základní principy, které výrazně ovlivňují naši současnost, máme možnost účinně se zapojit do procesu změn. Ano. Nikdy nelze dosáhnout míru a harmonie bojem. Kromě tak. toho nikdy není možné zvítězit bojem na druhou stranou, která v rukách drží většinu prostředků všech druhů boje. Tím mám na mysli v tomto případě teda ty globální elity. Jedině pozitivní tvůrčí představivostí
spojenou s láskou je možné dosáhnout společného cíle, kterým je přeměna naší civilizace na civilizaci žijící v míru a harmonii se zemí a všemi jejími obyvateli a sama se sebou. Míněno všemi jejími obyvateli ve všech formách bytostí, nejenom s lidmi, protože asi si mnoho lidí umí představit, že bychom se jak k bytostem forem živočišných, tak i forem rostlinných mohli chovat mnohem a mnohem lépe. Někdo nám volá. Dobře. Beru. Hezký večer. Řekněte, odkud voláte, mám tu nějaký divný číslo. Povídejte. Já volám z Kanady. To je kousek. Včera jsem volala a já jsem nebyla v Rumunsku, já jsem byla v Kanadě. Ještě tam mali číslo, že jsem volám z Rumunska. Dobrý večer, já bych vás chtěla poprosit o takuto věc. Pán Zelenka častokrát se odolává na svoje nějaké predošlé životy. Mohl by nějakou reláciu venovat trošičku viacej a rozprávat třeba z nějaké detaily zo svojich predošlých životů? Nějaké velmi pěkně. Mm-hmm. Tak jo, děkujeme. Naschledanou. Děkujeme pěkně, do počutí. Dobrý. Tak, Míro, a já si myslím, že něco takového už tady kdysi bylo taky. Ano, tato otázka už tu jednou byla. Já se omlouvám, ale to není úplně věc, kterou bych jako to užil říkat do éteru. Jsou věci, které ze svého minulého života nevyprávím vůbec nikomu. Můžu uvádět nějaké příklady, ale to je jako kdyby člověk se svěřoval se svými osobními prožitky v tomto životě, že jo. Mm-hmm. Takže takhle asi se omlouvám, ale toto činit nebudu teda. Dobře, no tak taky samozřejmě nemáš na to právo, to je naprosto. No jasný. Tak jako samozřejmě jsou lidi, kterým jsem něco ze svého života už řekl, i tady jsem už pár věcí samozřejmě vyprávěl, ale jako, že bych chtěl tady obnažovat své nitro, až tak hluboce, že bych probíhal své minulé životy. Myslím, že už jsem na to o sobě i řekl tak dost, ale ono to je totiž i složité z toho pohledu, že když bych vyprávěl některé věci, tak by si z nich někteří lidé mohli učinit i nesprávné závěry. Že? Mm-hmm. Jak už jsem to tady jednou naznačil, že se znám relativně z dost ženami ze svých minulých životů a ono to vypadá, Bůh ví, jaký nejsem proutník, ale zase na druhou stranu, když se to rozloží na 10 000 let, tak ono to tak hrozný není, že? Takže já budu pokračovat. Co může kdokoliv z nás dělat pro dosažení stavu naší civilizace, po které mnoho lidských bytostí z hlouby srdce touží? Zaprvé... Míro? No? No. Je tu ještě telefon, tak já nevím, jak, kolik to ještě máš. No, to v pohodě. Jo, tak já vezmu telefon do vysílání. Hezký večer, tak můžete mluvit, prosím. Dobrý večer, zdravím, já volám ze Slovenska zase. Já jsem volal předtím, čo jsem tak dlouho zvonil, ale oni mi tam povedali, že už se to nedá jako spojit. Já jsem čakal, ale už mi... Povedali, že ja by som nečekal. No, to len tak na vysvetlenie. Ano. Ale bohužiaľ mi ušlo, čo som chcel vtedy konkrétne, presne povedať ohľadom, čo pán Zelenka spomínal o tej starej ére, čo bola. Tak ja len chcem k tomu povedať už to, čo som si zapamätal, že ja som bol jeden z tých, čo totálne nadávali na tú komunistickú éru, čo bola, alebo teda socialistickú. Ja taky. Ale toto, čo sa robí teraz, tak hovorím, že to nie sú pionieri, ale to sú iskričky. To mm-hmm. teda boli, komunisti boli iskričky voči týmto, čo robia teraz. Ano. Stále, keď niečo pripomínajú, ako sa stalo v Radoch na banány a na pomaranče, ale nespomínajú to, že žena, ktorá mala 3 deti, išla do dôchodku v 53 rokoch. To už nespomenú. A teraz budú staré ženy naháňať 64-ročné, alebo 3-ročné, alebo koľko, aby robili neviem dokoľko. A toto je nehoráznosť, čo sa robí teraz.
No, je to tak, no. Já jenom, takovou, jenom bych vložil takovou perličku, jo. I co se tady nadělal humbuku, že za socialismu nebyly toaletní papíry a v Japonsku a někde v Koreji nejsou toaletní papíry a mají tam dost vyvinutý kapitalismus, jo. Teď jsem čet zrovna někde, že prostě je absolutně nedostatkový, že se porvali se někde nějaký tři ženy po poslední roličku toaletního papíru, jo. Tak vidí. A je to tady všechno. Prázdní regály. Je to je fotek dneska, no, jak jsou prázdní regály. A stačí k tomu, nemusí to být ani komunisti, jak oni pořád říkají, stačí jeden maličkej takovej, taková potvůrka. Ano, která není vidět ještě. A co to způsobí? Je to tak, že jo? Alebo ještě teraz ma napadlo, keď vzpomínáte toto, tak bola správa, na internete som našiel, že Nemci zabavili v Hamburku, čo malo ísť na Slovensko a neviem, či dokonca aj do Holandska, rúšky a také veci z Číny, že Nemci to zabavili a že vraj už keď sa to začalo prešetrovať, lebo niektorí z SNS to napadli, tak minister zahraničia už sa až potom ozval, že len dočasne to bolo ako zabavené. Z jakého dôvodu dočasne to bolo zabavené? Tam je vidno, že aká je tá Európska únia. Až príde do tvrdého, teraz ešte sa v podstate nič také nedeje. A už tam zastavili také veci, čo by radšej oni zobrali. A nehovorím, že by bol nejaký vojnový konflikt. Že kedy by sa nás oni zastali? No tak samozrejme, to je úplne jasné. Ja bych přece jenom ešte rád dokončil, mám tam asi 5 vět, tak jestli bych mohol... Akorát. Dobře, děkujeme. Děkujeme za volání. Tak Míro, takže, máš 3 minutky. Zaprvé je velmi důležité dosáhnout alespoň částečného komplexního poznání současné situace, což je mimo jiné záměrem také tohoto pořadu, a tak dosáhnout určité míry svobody rozhodování a předávat poznání co nejširšímu okruhu lidí, tak, aby i oni měli svobodnou volbu. Za druhé je velmi důležité pracovat na sobě, tak, abychom směřovali k tomu stát se harmonickou a láskyplnou bytostí při plném uvědomění si polarity stvořeného světa i naší bytosti. Za třetí, pozitivní tvůrčí představivostí se snažit ovlivnit realitu, například pravidelnou, pokud možno každodenní meditací, vizualizovat si naší vizi o harmonické společnosti lidských a ostatních bytostí na planetě Zemi, a této vizi předávat co nejvíce lásky plné energie. Nepředávat žádným způsobem emoční energii všem negativním a katastrofickým vizím a verzím budoucnosti. A to ani té nejbližší. To je vše? Kupště. Zase 59. Úplně krásně to vyšlo. Tak, teď jsem si zakašlal, tak doufám, že někdo nebude si myslet, že na mě jde koronavir. Opak, že jde na tebe, ale ty to pošle skrz ty dráty. Skrz ty dráty, no. Slyšel jsem krásný for teďko, že jsme dospěli do stádia, kde mnohem lepší je v tramvaji si pořádně prdnout, než malinko kýchnout, jo. Že to je mnohem lepší, že nejsi tak prostě v zájmu těch lidí, že tě neumlátí za to prdnutí. Když za to kýchnutí je to možné dneska, už jsou tak zpětomělí. Dobře. Já bych to jenom ještě poznamenal, že to u pšouknutí taky huse hledá ten autor. Útoky. Tak, to je pravda, no. A on se většinou stydí. Tak jo, dobře. Mějte se moc hezky. Máme 21 hodin, předávám studiu Midgard a se mnou se můžete ještě vidět zítra nebo slyšet i zítra v pořadu Zkumavka. Takže od 21 hodin. Mějte se hezky, naschledanou a poslouchejte samozřejmě dál Svobodný vysílač CS. Já se také rozloučím. Naschledanou, dobrou noc. Dobrou noc. A nehraje nám to, jo. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná, září.
lásky plná.